Dobrý den, milí diváci. Přináším vám nejnovější díl Dačických zpráv, tentokrát s datem 4. dubna. Vítejte při jeho sledování. Zastupitelé Dačic rozhodli při svém posledním zasedání o udělení grantu na provoz mateřského centra v Dačicích. Částka ve výši 130 tisíc korun podpoří služby místní charity, která ve svém sídle zajišťuje možnost setkávání se maminek s malými dětmi. Teprve několik týdnů mají v Dačicích rodiče s malými dětmi možnost setkávat se v novém mateřském centru v katolickém domě v Masarykově ulici. O fungování centra se stará oblastní charita a provoz této služby podporuje také město. Právě radnice na služby zajišťované charitou vypsala grant ve výši 130 tisíc korun. Už se město rozhodlo, že podpoří tyto aktivity, vypíše grant a umožní maminkám právě setkávání v průběhu dne. Začínáme na dvou dnech v týdnu, uvidíme, jak se to osvědčí. Jsme připraveni rozšířit tuto nabídku, protože maminky právě ta poptávka od nich byla mít možnost se sejít, společně promluvit, zjistit, co kterou trápí, navzájem si poradit, pomoci. Mateřské centrum je v budově bývalého kina prozatím otevřeno vždy v úterý a ve čtvrtek od 8 do 12 hodin. Vstup je tady pro každého volný, jsme rádi, že nás maminky navštěvují, vlastně je to služba v začátcích, nebo to mateřské centrum je v začátcích, takže jsme tady pár týdnů a chodí teda maminek dost. V současné době se při dopoledním provozu v mateřském centru schází okolo 12 dětí. Služba poskytuje hlídání dětí. K dispozici jsou samozřejmě hračky a výtvarné pomůcky. S dětmi je možné cvičit a funguje zde i hudební kroužek. Mimo dopolední setkávání maminek pořádá charita při mateřském centru také vzdělávací programy pro rodiče. Tyto programy jsou zaměřeny jak pro rodiče s dětmi, tak i pro širokou veřejnost. Programy propagujeme na různých letácích. Můžou to lidé najít i na webu města Dačice, na webu oblastní charity Jihlava. Vzdělávací programy probíhají jednou až dvakrát do měsíce. Nejčastěji mají podobu přednášek. Naposledy proběhla například přednáška o přebalování a v dohledné době připravuje charita další program, který se bude věnovat velikonoční tématice. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Komorní sbor Kvítek z Dačic slaví další velký úspěch. Koncem měsíce února se mu totiž podařilo zvítězit v mezinárodní soutěži Canti Veris, která se konala v Praze. Dačický dětský sbor je součástí základní umělecké školy v Dačicích. V roce 1997 jej založil sbormistr Vítězslav Hergesel. O dva roky později na sebe tento sbor upozornil na regionální soutěži dětských pěveckých sborů a od roku 2000 je pravidelně vybírán na národní přehlídky, kde získává ocenění odborné poroty. V současné době existuje 5 oddělených sborů, které celkem čítají více jak 120 dětí. V současné době máme 5 sborů, začínáme od těch předškolních dětí, to jsou Plamínci, potom jsou Pramínci, to je první, druhá třída, pak máme Červánek, to je třetí až pátá třída, potom je koncertní sbor Kvítek, kde jsou děti až do maturantů a pak ještě ty, kteří třeba tady zůstanou, chtějí ještě zpívat nebo mohou dojíždět z vysoké školy, tak ty jsou v komorním sboru. Za dobu svého působení dosáhl Vítězslav Hergesel se svými sbory nemalé úspěchy. Já osobně považuji za největší úspěch v roce 2007, kdy jsme vyhráli velmi silně obsazenou mezinárodní soutěž, která byla v Pardubicích. Byla to soutěž, mezinárodní soutěž Bohuslava Martinů, kde jsme se stali absolutními vítězi, získali titul Grand Prix a taky získali pěknou sumu peněz. Potom další významná soutěž byla v roce 2012 v Praze. Je to mezinárodní soutěž adventní vánoční hudby s cenou Petra Ebena. To jsem si vždycky přál získat a nakonec jsme tu hlavní cenu tohoto festivalu získali. V sobotu 22. února letošního roku si přivezl komorní sbor Kvítek další krásné ocenění, a to když získal hlavní cenu festivalu v mezinárodní soutěži Canti Veris v Praze. To je velice náročná soutěž, protože se tam zpívá pouze soudobá hudba, počínaje si rokem 1950, jsou tam náročná kritéria, kde se i musí zpívat hodně bez doprovodu, takže sestavit ten repertoár, aby vyhověl, bylo opravdu velmi náročné.
Letošního ročníku Cantiveris se kromě kvítku zúčastnily i 4 další české sbory, dále pak soubory z Polska a Ruska. Komorní sbor Kvítek se může pyšnit i svými úspěšnými vystoupeními ve Španělsku, v Belgii či na Slovensku. Do budoucna by se však tento sbor rád vydal i na mezinárodní pěvecké soutěže do Polska či do pobaltských republik, kde má soubory velmi zakořeněnou tradici a vysokou úroveň. Z Dačic Lenka Maněnová. Během měsíce března měli obyvatelé Dačic příležitost zúčastnit se hned celé řady akcí, které si zdejší městská knihovna připravila pro veřejnost. Březen je totiž již řadu let označován jako měsíc knihoven a čtenářů. Stejně jako každý rok se Dačická městská knihovna zapojila do celostátní akce s názvem Březen měsíc čtenářů. Březen je vždycky věnován něčemu kolem čtení, jeden čas, několik let to byl i březen měsíc internetu, teď už se to zase vrátilo, téma čtení, čtenáři, knížka, což nás velmi těší, protože toho internetu je někdy až příliš. Během tohoto měsíce si knihovna pro své návštěvníky připravila celou řadu zajímavých akcí. Za ten březen nám tady prošlo téměř 2000 teda fyzických jako návštěvníků, ať už to byli čtenáři, kteří si půjčili více jak 6000 knížek. Přišlo kolem 200 lidí na různé akce, které tady byly, ať už by to byly přednášky o grafoterapii, o zdraví. Měli jsme tady vlastně autorské čtení tváří undergroundu, takové zajímavé knížky, na které se podílal i dačický vlastně patriot, spisovatel, dá se říct, Michal Stehlíku. Rovněž se v knihovně uskutečnilo mnoho besed pro školy i školky. Dospělí zase mohli navštívit kurz fotografování či školení práce s počítačem. Vedení knihovny se však snaží nalákat sem čtenáře nejen během měsíce března. Knihovně je živo celoročně. V zimě třeba víc se opravdu půjčují ty knížky, na jaře, na podzim je víc akcí, ale i v létě je knihovna využívaná, protože to spektrum služeb je docela široké, takže si každý, věřím, najde to, co ho zajímá, nebo to, co ho těší, to, co potřebuje. Březen jakožto měsíc čtenářů v Dačicích vyvrcholil v pátek 28. března. V tento den byly v prostorách knihovny oceněny hned 4 rodiny, které si během loňského roku vypůjčily nejvíce knih. Z Dačic Lenka Maněnová. Až do konce se mohou návštěvníci Dačického muzea a galerie dozvědět zajímavosti o první světové válce a důsledcích, které tato událost měla pro město Dačice. V muzeu je instalovaná výstava přibližující průběh válečného konfliktu očima dačických branců i obyvatel, kteří ve městě během války žili. Nechybí zde dobové dokumenty, fotografie ani trojrozměrné předměty. Ke stoletému výročí od uplynutí první světové války představilo Městské muzeum a galerie v Dačicích tematickou informační výstavu. Ta bude až do 30. dubna zdobit prostory muzejní chodby. Jsme chtěli ukázat vlastně dobové fotografie, dokumenty, které se váží přímo k Dačicím, váží se vlastně k osudům některých lidí, kteří se do války dostali, účastnili se bojů, naštěstí se vrátili. Konkrétně výstava přibližuje osudy 5 synů z dačické rodiny Pelikánovi. Jejich odchod do války a šťastný návrat domů přibližují historické snímky i písemnosti. Nám vlastně zapůjčil takové krásné vzpomínky pan Pelikán z Českých Budějovic, ale jinak dačický rodák, který vlastně objevil staré album fotografií po svém tatínkovi a z toho jsme získali vlastně úžasné poklady, které jsme vystavili. Rovněž ve vlastních fondech má muzeum řadu předmětů, které dokumentují, jak se válka dotkla života v Dačicích. Na výstavě je tak možné vidět například vyfotografované fronty lidí před obchody s potravinami, snímky zachycující odvádění koní z města a nebo snětí zvonů z dačické věže. Prohlédnout si je možné i původní vyhlášku, která vyzývá k odvodu branců, a muzeu se dokonce podařilo vypůjčit i identifikační známku vojína z Bílkova z roku 1915.
A dále se vlastně zde objevují osudy pana Františka Nováka, který sice sám nepochází přímo z Dačic, ale nyní tady žije dlouho vlastně jeho syn, doktor Oldřich Novák, který nám ty materiály zapůjčil. A jsou to skutečně zase ojedinělé vlastně originály. Výstava představuje například osobní doklady a korespondenci rodičům, ale i trojrozměrné artefakty, jako je puška s bodákem anebo šrapnel, který pan Novák dovezl z bitvy u Zborova. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. V základní škole Komenského usilují o to, aby děti získaly kladný vztah ke sportu a měly dostatek pohybu. Proto se snaží, aby hodiny tělesné výchovy byly zábavné. Nedávno se například děti seznámily s novou hrou zvanou Kinball, která u žáků získala na popularitě. Kinball je míčová hra, která pochází z Kanady a mohou ji hrát jak děvčata, tak i chlapci. Ač se na první pohled nezdá, je poměrně fyzicky náročná, ale zároveň velmi zábavná. Když se tato hra vymýšlela, kladl se důraz hlavně na to, aby to byla kolektivní činnost, která vyžaduje spolupráci a bude ji možné využít i ve školní výuce. Je to hra, která vznikla v roce 1986 a v podstatě, jak vidíte, vznikla z popudu toho, že oproti házené, basketbalu, volejbalu, je to hra technicky nenáročná. Takže je v podstatě určená i sportovcům, kteří bychom řekli, nejsou až tak zdatní nebo až tak sportovně nadaní. Hra je určena pro 12 hráčů rozdělených do 3 týmů. Pokud byste si chtěli kinball zahrát, potřebujete pouze hrací prostor, balón o průměru 122 cm, rozlišovací dresy a základní znalost pravidel, která jsou velmi jednoduchá. Jediné pravidlo, které je, že míč nesmí spadnout na zem. Čili cílem mužstva je, aby jedno mužstvo odpaluje a druhé mužstvo chytá, čili cílem je jakýmkoliv způsobem nohama, rukama, jakkoliv v podstatě zabránit pádu míče na zem. V praxi to funguje tak, že rozehrávající družstvo, například černí, zakřičí heslo Omnikin modrá. Znamená to tedy, že modrý tým má za úkol balon chytit. Pokud se mu to podaří, tak 3 hráči balon podepřou, jeden odpaluje a opět zakřičí Omnikin bílá. Pokud se bílému týmu nepodaří balon chytit a spadne mu na zem, modrý a černý tým získávají bod. Pořadí barev přitom není přesně určené. Kinball se stal u žáků i hned velmi oblíbenou hrou. Že to je hlavní hra pro ty a i nesportovce a že to může hrát úplně každý. Že jsou toho hodně hejbem. Tak je to taková skupinová hra, jakože tam závisí na všech, jako nejenom na jednom člověku. Výhodou je, že každý člen týmu je v pohybu nejméně 72% herního času. Hlavní důvod toho, proč Dačická základní škola zapojila tuto hru do hodiny tělocviku, byl právě ten, že tuto hru je schopen hrát v podstatě každý. Tady je zase obrovská výhoda, že toto můžou hrát už děti od nějakých 8-9 let a dokonce bych řekl, že spíše to asi nejvíc baví právě ty děti někde kolem toho věku 10, 12, 13 let. Kinball ještě není tak rozšířený. V jeho českém kraji hraje tuto hru přibližně 8 škol. Je tu ovšem snaha o propagaci tohoto sportu, a to například prostřednictvím turnajů, které by základní škola Komenského začala ráda pořádat. Z Dačic Hanka Voborská. V sobotu 29. března ovládlo Dačice judo. Ve zdejší sportovní hale se totiž uskutečnila velká cena Dačic v judu. Tento turnaj zde má mnoholetou tradici a je výhradně určen pro děti a ženy, které se tomuto sportu věnují. V sobotu 29. března se ve sportovní hale uskutečnil 36. ročník velké ceny Dačic v judu. Tohoto turnaje se zúčastnilo celkem 115 závodníků z 21 oddílů, kteří byli rozděleni do různých kategorií podle váhy a věku. Tento závod jednotlivců je výhradně určen pro děti a ženy. Mužská kategorie tady není za prvý z historického nějakého vývoje, protože těch 630 let velký ceny Dačic je v podstatě ženskou záležitostí. Už je to taková tradice a muži mají svoje turnaje, mají ligu mužů hlavně, mají soutěže družstev, to ženy nemají, takže i kvůli tomuhle. Judo je v Dačicích jeden z velice oblíbených sportů, který zde má dlouholetou tradici. V současné době má dačický oddíl juda 114 členů, z toho je 96 dětí do 18 let. V Dačicích s judem začali pánové Kubeš a Čurda v roce 71.
takže už nějaký rok tady fungujeme a od té doby vychovali si nás jako nástupce už trenéry. Judem prošlo v Dačicích, bych řekl, strašné množství dětí. Nám už se vrací děti, říkáme, že už nám trénujou ty, na který už jsme v uvozovkách křičeli někdy my. Judo samotné není bojové umění, ale sport, který má své kořeny v Japonsku. Jeho zakladatelem je Jigoro Kano, který vybral z jiu-jitsu chvaty, které nejsou nebezpečné, a z nich vzniklo judo. Pravidla tohoto sportu jsou velice obsáhlá. Pro laika, který to pozoruje, tak vypadá, že se taháme za pyžama, že v podstatě nic se moc neděje a pak najednou někdo upadne. Ono už třeba důležitý je boj o ucho, prosadit si nějakou svoji techniku. A pravidla, zvítězit se dá hodem, pokud rozhodčí hodnotí ipon, což je plný počet bodů, nebo může vyhrát nadržení, může vyhrát škrcením páčením u těch starších kategorií. Z dačických judistů se tohoto turnaje zúčastnilo 15 závodníků. Kategorii nejmenších ovládl svým výkonem Krištof Lojka. Mezi staršími žákyněmi se nejlépe z domácích umístila na třetím místě Martina Lovětínská. V kategorii dorostenek obsadila krásnou stříbrnou pozici Anna Vacová. A dačickou ženskou kategorii nejlépe reprezentovali Ivana Ferdanová a Kateřina Malá. Judu můžete vyhrát i prohrát v poslední vteřině. A to je to krásný na judu. Z Dačic Lenka Maninová. A to je pro tentokrát vše. Děkuji vám za pozornost a příště se budu těšit opět na viděnou. Dobrý den. Po přestávce způsobené prázdninami vás vítáme u dalších zpráv. Seběhlo se toho doopravdy hodně, takže už k samotným reportážím. Ve středu 19. února se konal v tělocvičné školy florbalový turnaj mladších žáků. Turnaj byl určen pro žáky primy, sekundy a pro žáky 7. a 6. tříd. Po napínavých zápasech vyhrála třída sekunda, která neměla na kontě jedinou prohru. Všem zúčastněným děkujeme a přejeme jim hodně úspěchů i nadále. 28. února se v Praze konalo regionální kolo České lingvistické olympiády. Naši školu reprezentovala studentka Oktávy Hanka Kalábová, která skončila na perfektním 21. až 23. místě. Ahoj Hanko, já bych ti ještě ze začátku chtěl pogratulovat k tvému úspěchu a zeptat se tě, co je to vlastně lingvistická olympiáda. Lingvistická olympiáda je soutěž pro studenty středních škol, kde se utkávají a řeší úlohy zadané v cizích jazycích. Často se jedná o jazyky indoevropské, má se přijít na princip toho jazyka a na základě toho, že se pochopí tento princip, se řeší různé úkoly. Ty jsi teďka skončila na 21. až 23. místě, tak budeš někam postupovat? Teď postupuju do Prahy na celostátní kolo a pokud se tam umístím do 8. místa, tak pojedu na soustředění a potom možná do Pekingu na mezinárodní lingvistickou. Ale kdo ví? Uvidí se. Tak děkuju a ahoj. Ahoj. Ve středu 12. března byl odehrán florbalový turnaj žáků tercie, kvarty i 8. a 9. třídy základní školy. Turnaje se zúčastnilo 5 družstev a naše družstva obsadila 3. a 4. místo. Přinášíme vám rozhovor s hráči gymnázia. První zápas skončil remízou 2-2. No tak jako vedli jsme 2-0 a pak jsem nedal šanci, kterou bych zvýšil na 3-0 a pak jsme dostali 2 rychlý góly a tím jsme díky tomu jako jsme remízovali a nevyhráli jsme. No. Všem hráčům děkujeme za reprezentaci. Ve čtvrtek 13. března se v hale Střední školy technické a obchodní konal turnaj ve futsale pro mladší žáky. Tohoto turnaje se zúčastnili žáci primy a sekundy a umístili se na 3. až 5. místě.
O tom, jak turnaj probíhal, vám více řekne Tomáš Přikryl v rozhovoru. Čau Tomáši, jak turnaj probíhal? Takže první zápas jsme remizovali 3-3, druhý zápas jsme vyhráli 4-3 a zbylé dva zápasy jsme prohráli. Jo, a kdo byli vaši soupeři? Takže my jsme hráli se Studenou, se Slavonicemi, se Zlišou Komenského a se Zlišou Boženy Němcové. A jaký máš ty pocity z toho turnaje? No tak z začátku jsme to rozehrávali docela dobře, jsme teda remizovali a vyhráli. Teď byly dva zápasy, jsme už vypustili, protože nás bylo málo, nestřídali jsme. Jo, díky za rozhovor a čau. Čau. V pátek 14. března se první, druhý, třetí ročník a třídy Quinta Sexta Septima vydali do základní umělecké školy Dačice na výchovný koncert. Hlavní osobností byl několikanásobný vítěz českých i mezinárodních pěveckých soutěží, nevidomý zpěvák Radek Žalud. Doprovázel ho ruský klavírista, střídavě žijící v Česku a Izraeli, Sergej Perepeljatnik. Programem koncertu byl průřez hudebními dějinami. Od Händlova barokního Xerxa přes světově známé italské lidové písně až po novodobé muzikály, jako je Kat Midlář. Koncert byl veden v humorném duchu a studenti si z něj odnesli zajímavý kulturní zážitek. Štěpán Budda, student kvarty našeho gymnázia, se v průběhu letošního školního roku probojoval přes školní, okresní a krajské kolo až do celostátního kola zeměpisné olympiády, kterou letos pořádá Univerzita Karlova. Toto je samozřejmě velký úspěch a proto jsme si sem Štěpána pozvali na krátký rozhovor. Vítáme tady velmi vzácného hosta, Štěpána Buddu. Ahoj Štěpáne, jak se ti líbila olympiáda ze zeměpisu a co se ti na ní nelíbilo? Tak ta samotná soutěž je celkem fajn, ale moc mě nebaví ta dlouhá cesta a to čekání na ty výsledky. Jak dlouho to tak trvá, ta cesta a to čekání? Tak jede se tam asi tak hodinu a půl do Budějovic a to čekání je taky několik hodin. Kdy bude celostátní kolo? To by se mělo uskutečnit v dubnu, čili o měsíc dřív, než jsme jako původně předpokládali, a mělo by být v Praze. Těšíš se tam? Jo, tak určitě. A jak dlouho bude? Mělo by být na 2 dny, takže tam přespíme. Mohl bys nám říct příklad nějaké otázky, která tam byla? Tak byly tam třeba otázky ohledně dodávek plynu nebo o odlesňování. Měli jsme vybrat nějakou lokalitu podle nějakých kritérií. Potom tam byly taky nějaký úkoly z azimuty a tak. Přejeme ti mnoho úspěchů do dalších olympiád a loučíme se s tebou. Kromě zeměpisné olympiády se žáci naší školy pravidelně účastní olympiád z dějepisu, češtiny, angličtiny, chemie, biologie a dalších předmětů. Na škole se také účastníme soutěže Klokan. Nezbývá tedy, než všem soutěžícím poděkovat za vzornou reprezentaci školy a popřát jim další úspěchy i do budoucna. V pondělí 24. března se žáci Septimy a 3. ročníků vydali do Pelhřimova na filmový festival dokumentárních filmů Jeden svět. Po promítnutí filmu následovala volná diskuze. Na přelomu března a dubna probíhá v tělocvičně volejbalový turnaj smíšených dvojic. Turnaj se zúčastní žáci vyššího gymnázia a kvarty.
Zápasy začaly 24. března a budou končit 31. března, kde se bude hrát o umístění. Z těchto turnajů vám připravujeme i závěrečné video, které můžete najít na našich webových stránkách. Děkujeme za pozornost a na závěr těchto zpráv se s vámi loučí celý tým Jiva. Projekt Flexibook 1:1 startoval od 1. listopadu a tablety byly dodány na školu přibližně se 14-denním předstihem, který nám dokonale vyhovoval, protože v tomto období jsme se naučili z tablety základní obsluhu a instalaci nejrůznějších aplikací. Tak, tablet jsem se naučila používat během prvních pár dnů. Bylo to pro mě něco nového. Asi týden. Než jsem se naučila takovéto základní ovládání. Než jsem se naučil tablet používat, trvalo mi to 2 hodiny. Pravidla pro používání tabletu ve škole jsou, že nesmíme hrát o přestávce. A další pravidlo je, že si můžeme vzít tablet jen pokud nám ho pan učitel nebo paní učitelka dovolí. Ale očekávala jsem i trochu víc, třeba, že bychom je mohli používat i o přestávkách. Tablet ve výuce matematiky, češtiny a fyziky používáme skoro každou hodinu, nejvíce asi ve fyzice. Tablet využívám k přípravě na vyučování asi hodinu denně. Používám přípravě na vyučování asi 1 nebo 2 hodiny denně. Výhody výuky z tablety je, že si můžeme ukázat v různých předmětech ukázky různého učiva, nebo se můžeme také kouknout při češtině na různé gramatické jevy na internetu a nemusíme to hledat v učebnici. Výuka z tablety mě baví více, máme více možností, je to zábavnější, přináší to do toho něco nového, nějaké zpestření té výuky. V učebnicích jsou různé animace, zvuky, videa a odkazy na internet. Můžeme zvětšovat a zmenšovat písmo. Za hlavní výhody výuky z tablety považuji to, že trošku ty žáky vytáhnu z letargie, která je provází celé hodiny matematiky obvykle. Protože když jim zadám geometrický úkol, aby zjistili, jaké jsou vztahy a souvislosti a oni si mohou pohybovat těmi objekty, tak je to docela baví. Výhody ve výuce fyziky vidím především v samotné učebnici, která kromě textu a cvičení obsahuje také animace, zvukové efekty, videosnímky, které probírané učivo velmi dobře ilustrují a dětem jsou kdykoliv okamžitě u ruky. Tak nevýhoda při používání tabletu je asi to, že když máme něco dělat, tak my místo toho, aby jsme to dělali, tak se třeba zapneme nějakou hru nebo se koukáme na internet. Toto není problém tabletu. Toto je problém současného rozvoje informačních technologií. Dříve či později se to bude muset naučit každý. A čím dříve se to naučí, tím lépe to zvládne.
kdy někteří lidé se nechají rozptýlit těmi aplikacemi, co tam mají, a nesoustředí se na tu výuku. Nevýhoda používání moderních technologií obecně, že člověk tak nějak přestane spoléhat sám na sebe. Tak nevýhody. Výuky z tablety nevidím žádné, protože zkrátka, když nechceme tablet používat, tak jim řeknu, dejte ho do lavice a je to. Tak tablety jsou nejen zpestření vyučování, ale také mi pomáhají třeba pro vyhledávání různých informací. Nejoblíbenější aplikaci nemám, ale nejčastěji používám hudební přehrávač. Na tabletu dělám nejčastěji asi hraju hry, poslouchám hudbu, čtu si knížky. Moje oblíbená aplikace je zdravotnictví, kde můžete sledovat různé části těla, třeba u kloubů, jak se ohýbají a podobně. Na tabletu nejčastěji si hledám informace nebo si píšu s kamarády. Tablet kromě výuky využívám pro komunikaci, jako budík, na předpověď počasí, písničky tam pouštím a úložiště různých dat. Má nejoblíbenější aplikace mimo učebnice je Facebook a internet. Mimo výuku tablet používám na internet a na písničky. Výuka z tablety je lepší v tom, že můžeme rychleji listovat v učebnicích. Výuka z tablety je lepší hlavně v tom, že když něco nevíme, můžeme si to najít na internetu. Výuka z tablety mě baví více proti učebnicím. Výuka z tablety mě baví asi více, protože hodiny jsou interaktivnější. Tablet bych ráda používala i v jiných předmětech, než zatím používáme, například v biologii nebo v angličtině. Tablet bych nejraději používala v jazycích, v biologii a v chemii. Bych asi nejradši využívala ve všech předmětech, ale nejradši ve fyzice, chemii a těch předmětech, kde tam v učebnici jsou různé videa a ukázky. Kdybych si mohla vybrat učení z tablety nebo bez nich, vyberu si určitě učení z tablety, protože tam máme různé videa a informace na internetu. Během těch 5 měsíců, co máme tablety, si myslím, že jsem s nima spokojená. 5měsíční výuku z tablety bych zhodnotil na výbornou. Je to pohodlnější. 5 měsíců výuky z tablety bych zhodnotila pozitivně, protože si myslím, že je dobře, že se učíme využívat elektronickou technologii. Tak 100% ano, protože v dnešní době vlastně ty tablety pro děti jsou součástí každodenního života, tak nevím, proč zrovna výuka by měla být vyňatá a striktně říct, že ve výuce rozhodně ne. Že děti neučíme pro dnešek, ale učíme je pro budoucnost. Během 5 měsíců výuky z tablety si myslím, že si lidi už na ten tablet zvykli. Mně se ta výuka líbila a chtěl bych pokračovat. Takže zhodnotit těch 5 měsíců výuky z tablety není jednoduché, protože 5 měsíců je docela krátká doba, ale podle mě je hodně přínosné pro žáky, že vlastně si zvyknou pracovat samostatně, a já bych chtěla, aby během těch příštích let dopadlo tak, že zkrátka žáci budou pracovat a já je budu nějakým způsobem řídit, že se zkrátka z té hodiny vytratí ta pasivita a oni sami se budou učit sebe učit.